Nová šance pro handicapované. Na Jižní Moravě vrcholí pilotní projekt, který jim pomáhá najít si práci. Lidi s těžkým zdravotním postižením se v kurzu naučí, jak ovládat počítač pomocí hlasu. Rekvalifikace jim pak umožní získat konkrétní zaměstnání. Ani klávesnice, ani myš. Poradit si s počítačem byl pro Miroslava Klimeše donedávna boj. Protože nemám funkční ruky, tak jsem používal pouze malíček. Před 7 lety po nešťastném skoku do bazénu skončil ochrnutý. Většinu času tráví v leže. Počítače se ale vzdát nemusel. Místo rukou mu teď pomáhá jeho vlastní hlas. Plocha, otevřít Gmail, Norbert, Otto, Václav, Adam. Počítač přitom pro Miroslava Klimeše není jen hobby. Nová dovednost mu dala šanci znovu vydělávat. Na poloviční úvazek pracuje pro webovou stránku, která pomáhá dalším handicapovaným. Mám to na 4 hodiny denně. Vkládám inzeráty pro tělesně postižené. Podobně pomohlo školení i dalším lidem na Jižní Moravě. Dnes absolventi společně oslavili úspěšný konec kurzu. Podařilo se nám vyškolit 13 lidí a 8 z nich zaměstnat. Mně to pomůže jakoby více samostatně se připravovat do školy a tak jako ovládat počítat, budou znát po internetu. Projekt podporovaný z evropských peněz bude pokračovat. Po Praze a Brně by měl pomoci k práci postiženým lidem i v dalších regionech. Petr Malý, Česká televize, Brno.